Zdravím ženy u mého nového videa. V dnešním videu si povíme trošku o 5 věcí, co mě nejvíce sere na škole. Asi jako obecně to vezmu, takže začneme hnedka jedničkou a to je, že vždycky, když učitel nebo kdokoliv přijde do třídy, když to není teda žák, tak si máme postavit. Druhá věc. Absolutně nechápu, proč musíme být už víceméně od 8. Prostě nevím, proč musíme být tak brzo ve třídách, v lavicích, však polovina lidí ještě spí, tak kamo, tak no co. Třetí věc je zasedací pořádek. Čtvrtá věc, to, že mě sere nejvíc, že když třeba, myslím, že jednou jsem to zaslech někde, že co se stane na hodině nějaké, to se nechá v hodině. Co? Na A. Mám hodně story, hodně jako příběhů ze školy, takže pokud byste chtěli nějaké slyšet, napište do komentářů a taky napište do komentářů, co se vám nejhoršího stalo ve škole, anebo proč nemáte rádi školu. A ta poslední věc je, že prostě nesnáším učení. A tohle by bylo asi pro tohle video všechno. Vím, že je to nějaký kratší, ale já teď většinou dělám kratší videa, protože se snažím dělat nějaký větší projekty, ale to si necháme zase na jindy. Takže tady já se s vámi loučím a uvidíme se zase někdy příště, takže zatím čus!